Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes máme tady rozhovor o Jimmym Stepisovi, že Jimmy a natáčel to Kopačka, přátelé, Kopačka oficiál. Jdeme se na to podívat, možná, že vás to bude zajímat a možná by vás to mohlo pobavit. Takže tak. No, tohle to nemusíme. Dobře. Máme tady reklamičku. Bohužel už to má na reklamy. Zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního live vysílání nebo záznamu, kde se vás na to koukáte. Musel jsem trošku přehodit kamery, to nevadí, a hnedka se tady pustíme do rozhovoru s Katalájou, která nám tady osvětlí spoustu věcí. A myslím si, že to bude hodně zajímavý, takže si myslím, že to nemusíme dále asi okecávat, protože ten důvod, proč jste tady, všichni dobře víte. Ano. Jenom, že vám řeknu jistý pravdu. Víme. Nebudu reagovat na chat, chat vůbec nebude zobrazený. Pře. To z důvodu toho, že jsem... Nechci rozobrazit vůbec celkově ty chat, takže vůbec celkově, co vy tam napíšete, to prostě padne, že to nebude vůbec číst, no dobře, no to je... Se věnoval Katalaje a ne chatu, protože mnohem jsem udělal tady tu chybu. No. A myslím si, že ta chyba byla velká, protože jsem potom na spoustu věcí nedokázal reagovat. Tak, potom tady bude druhá část, to už budou otázky od vás. A tu už vlastně chat normálně zapnu a budeme ho číst, takže přeji příjemnou zábavu. Tak, teď jdem zavolat teda tý Kataláje. Kataláje. Už konečně začíná. Že taky já co? Ano. Čím si chat normálně zapnu a budeme ho číst, takže při to lidi tady na YouTube tě třeba nezná? No, já jsem Adriana versus Kataláje na TikToku. Adriana, Katia, jakoby, kde pracuješ, nebo jakoby, co na ty podpůsobě děláš, jaký No, já mám viac zaměstnaní, mám svou firmu a pracujem aj na živnost. Ty pičo, ona má svoji živnost, ty vole, tak ty jsi mu to tam musel nasypat, tolik peněz, ty vole, já bych se na to vyzral. V teplných čerpadlách, solárních paneloch a podobných veciach. Robím aj v obchodnom dome s elektrom. Takže tak viac. A na TikToku som len vlastne išla čisto za zabavou, spoznať nových ľudí a tak. Takže prostě je volný čas, odreagovat se. Ano, přesně tak, Jimmyčku. Jimmy, taky mám mikrofon, abyste neřekli, že nemám mikrofon. Mám. Jmenovaného pána som natrafila ano. Na Betloch, kde ma vlastne vzala moja kamoška. Mm-hmm. Najlepšia, že vlastne chodí tam, chodila tam podporovať jednu nemenovanú osobu. Aha! Vyvrbilo, že sme sa do toho dali aj, akože aj ona a ja. No a začali sme chodiť na tie betly. Takže vlastne na Betlech si poznala Zdenka poprvé. No, tam som ho videla prvýkrát. Ako registr... Akorát si myslím, že si zo mňa víc jakoby očíknout, než něco pošleš, nebo nějaký peníze. Myslím si, že ho registrujem z TikToku z nejakých videí z predčasu, ale nebola som si istá, potvrdilo sa mi to až po osobnom vstupu. Mhm. Vždy sa o ním nikde neslyšela, nebo takhle? Vůbec. To je v prdeli, ty vole, ten mikrofon. Kamu, začala chodit na ty betly, že jo? Začala se jakoby nějak asi teda házet coiny, počítám? Coiny! No, ano, koncom júna jsem si koupila odber a začala jsem vlastně tam chodit podporovat lidi. Ty vole, lidi podporovat, já si myslím, že by si měla vůbec celkově vědět o tom, že si ho neměla podporovat vůbec. Měla si ho prostě očínout, bejt s tím kontaktu a pak bys poznala, jaký on je. Sa vytvorili skupina troch, kedy jsme vlastně já a moja nejlepší kamarádka a ještě jeden nemenovaný chalan zgrupili a chalan. Podporovali jsme jeden druhého navzájem, protože fakt nás ta myšlienka toho betlu nadchla, chceli jsme to podporiť a chceli jsme být vlastně v něčem takom. Keďže jsme si mysleli, že je to fakt super a je to čisté. Lidi, je docela teplo,
Takže pokud si chceš užít ještě krásný tepla, než bude zima, než bude hnusně, jdi a jdi se vykoupat ještě, pokud je možno. Protože v těchto těch vedrech se nic jiného nedá. Vůbec nedá. Všetko, takže. A třeba se pak podívej třeba na můj záznam, na můj video. Mně se tak líbila ta myšlenka toho, že to mělo začít jako podporovat nějaký ty jako sbírky a tak dále, to bylo strašně hezký. Každopádně bych tady chtěl vyvrátit jednu věc, ty sbírky jsou za mě všechny v pořádku, myslím si to a myslím si, že to je potvrzený od všech lidí. Tam jako žádný jakoby šme asi nebude. Jak to vůbec začalo, že jsi začala se s panem Zdendou? Jinak tady pana Zdenka zdravíme do chatu. Zablokujte ho někdo, prosím. Ne, zablokujte ho, prosím. Ne, nech to tady. Jinak se podívá na tu pravdu, jaká tady je. Takže ty jsi napsala Zdenkovi první, nebo se ozval první on tobě? Ne, po mojom prvom semifinálku mi on napísal první na TikToku. První na TikToku ti napsal? Super, to. No ano, začal mi potom, vlastně písali jsme si chvíli na TikToku a potom vlastně na Instagrame. Jak to vlastně probíhalo, ta konverzace mezi vámi? No, naša konverzace byla ze začátku úplně prostě klasika, hej, spoznavačka a tak. Však to je jasný, však to je Jimmy, víme, že Jimmy vůbec celkově nabaluje ženský, ne? Tak to víme všichni přece, ne? Přátelé, to víme přece všichni, že nabaluje nějakým stylem. Normálně, normální ženská, úplně v pohodě, mu tam pošle dobrý peněz, no, nevím. Potom vlastně už keď to bolo také, ja neviem, možno po týždni, po neviem koľkých dňoch, nepočítala som to, ani som sa na to nepozerala spätne, tak už to začalo byť aj intimnejšieho charakteru, aj citového, aj proste tak nejak. Takže už akoby prekračila takoby tú takú tú sociálnu kontrolu, nejaký osobnejší proste veci. Vedela si v tej dobe, že chodil s Dianou, nebo? Ja som sa ho opýtala, že k tomu behá, lebo mal stream, ja som mu písala cez Instagram na streame, že k tomu tam behá, že nechcem, aby vlastne ma naháňala nejaká jeho ženská alebo niečo. Jeho ženská. Tuším možno aj... Jeho ženská, jeho manželka nebo holka, ty vole. Ja si myslím, že ta holka taky je cvok, ty vole. Ja, když som to videl, tak what the fuck, podrž. Mám tu správu, čo som mu písala. On mi povedal, že je to jeho bývalá partnerka. Jak si vymýšlíš, že to je jeho bývalá partnerka, aby si našel tady nějakou jinou slečnu, aby ji okouzlil, tak říká těm lidem, že to je prostě bývalá. Lol, ten člověk není normální. Toho člověka, já být tím svým jako to, já být jako přítelkyně, tak ho kopnu do prdele, protože jestli to s ním hraje, what the fuck, tak to není normální. Že jsou rozdělení asi 3 měsíce a že vlastně spolu žijí iba dovtedy, kým vlastně mají opustit byt někdy v oktobri, myslím, alebo september, oktober. Takže keď sa budú stiahovať, tak každý pôjde svojou cestou, že prostě je u ňoho, lebo nemá kam ísť, pretože jej mama je alkoholička. Keď sa bez tak on keď sa by prostě to bez taky tam dělal na stole někde, na svým tom vůbec jako je natáčet tým studiu, tyjo. Ne, kecám. Přátelé, já si myslím, že tento člověk by měl prostě říct prostě pravdu, a ne lži. Je strašná humusačka a vlastně nechce tam poslat Dianu, že vlastně nechce jej urobiť zle. Takže keď som sa ho opýtala, prečo sa rozišli, tak mi povedal, že na začiatku vzťahu mala pomer s niekým iným. Čože ona mňa s niekým iným pomer? What the fuck? Bez tak sú to falešní lidi. Tohle Jimmy a ta jeho, ja neviem, jak to mám nazvať, ta jeho přítelkyně nebo to, sú falešní. Toho už nějak tak bloklo a že už vlastně ona mu začala, že mu v kuse robila žiarlivostné scény, že v kuse prostě mala s něčím problém, že ho strašně brzdila v jeho robotě,
Jak ho mohla brzdit v jeho práci, ty vole, what the fuck? Teď má jenom, teď tam sedí jak peciva a sedí a natáčí videa nebo dělá živý vysílání. Kristově nohy, takový chlap má jít do práce, normálně vydělávat peníze, udělat si rodinu a tak dále. Místo toho, ty vole, tady točí nějaký hovna, který úplně jsou nezmyslný, prostě myslím si o tom svý, jo, ten člověk nemá absolutně tímhle, se akorát hrabe do krimi, to říkám na rovinu. Jeho peniaze vlastně mala všetko, na čo si pískla, že on vlastně kupoval všetko, zariadoval všetko a... Ano, ďalej... ano, protože to dělají ženský, to je normální, že ženská, normální ženská to vždycky chce něco koupit nebo tak, něco dát, prostě je to hrozný, je to tak, ale, a je to pravda. A že ho to prostě prestalo baviť, mm-hmm. Takže neskôr mi potom prišla informácia, veľmi neskoro, mi prišla informácia, a to je zhruba 2 týždne, kedy som sa dozvedela, že v tej dobe vlastne oni boli iba pohádaní kvôli zrazu, ktorý sa konal v júni. Mimochodem, já jsem svý manželky, víceméně, já jsem svý manželce napsal, že teď tady natáčím, doufám, že to pochopí SMS-ku a že mě nebude rušit při tady záznamu, doufám teda, a když bude nějaká vždycky takhle chvilka, tak natočím video, pokud teda bude nějaká chvilka. Prostě vypustila vonku osobám, čo vypustit nemala, mm-hmm. Ale prostě, že normálně bolí pár, ale to já jsem nevěděla a vlastně uverila jsem tomu aj na základě toho, že vlastně ona z toho bylo když... Jak tomu člověku můžeš věřit? Prostě. Jak tomu člověk může věřit? Takže právě proto jsem věděla tomu, že jsou rozdělení. Myslela som si vlastne, že je to tá zlá osoba, ktorú mi vlastne nemenovaný pán... Nejmenovaný pán Jimmy, ty vole. Opísal. Tak mu říkejte Jimmy do prdele, nedělejte to pán, že to je pán, ty vole. Povedať, že je vlastne ona tá zlá, že ona urobila chybu, že vlastne... Teďka jsem normálně vyrazila dech, jo, takhle mluvit o svojí přítelkyně, který se jako 10x se s ní rozejdu, 10x se k ní vracím. Jinak ty jsi tady nakousla, že se měli pohádat ohledně nějakého srazu, a to bylo asi nejspíš to, co jsem tady vystřelil před pár dněmi v hlasové zprávě. Nevím, jestli o tom teda něco víš, nebo ne? Nevím o tom veľa, protože já jsem se vlastně o jejich vztah prestala zajímat jako náhle. Na co by se zajímala o jejich vztah? To je jejich mezi sebou, si to musí říct, sakra. Sakra, kde to jsme lidi? Lidi, já bych vůbec mu neposílal žádný peníze, protože tenhle ten člověk absolutně je úplně zbytečný. Už to tady říkám několikrát říkám, že to je úplně zbytečný, ale to je v pohodě. Mi přišla tato informace, že v době, kdy si se mnou začal písať, takže boli vlastně spolu, iba mali mezi sebou hádku a tichu domácnost. Takže prestala som sa o to zaujímať, ale viem iba, že neviem komu, neviem čo, neviem aké osoby. Však je to jedno, ne? Zainteresované, viem iba, že vlastne pán nemenovaný sa dozvedel, že Bianka hovorí o ich súkromí, že vlastne hovorí vlastne veci, ktoré by nemal nikto vedieť. Sám aj Jimmy mi povedal vlastne... Jimmy mi povedal, že... že sa sťažovala. Áno, presne. Že sa sťažovala kade tade ľuďom. Ne, ja proste si říkám, že je nesmyslnosť toto jako řešiť. Proste je to pán Jimmy, jo, a tečka, nedělal bych v tom nejakou jako jinou věc. Počkej, ja som zapomněl, ale teď sa tady o mne budem mluvit, takže... Ľuďom, že spolu nespia a tak ďalej, proste hej, čiže aj on mi to... No, nespia, dobře, tohle je furt, že nespal, ne to... Nič až... Ale upozorním ho iba na jednu vec, že dnes som podala trestné oznámenie na kriminálnej policii. Áno. A dnes, čo predviedol na svojom streame, je trestný čin.
Ano. A bude sa to riešiť ďalej, takisto ak rozošle moje fotografie, na ktoré súhlas nemá, aby ich rozdielal, tak... Tak zase na tohle to je zase fajn, aby věděl, že má trestně oznámení. Když jich bude mít víc, když jich bude to, tak je to tak, jak to je. Prostě bude do vězení, ten člověk potřebuje jít do krimi. Ty myslíš to, jak ukazoval ty exekuce a tady ty věci? Ano, přesně. Kdy vlastně nezakryl žádné osobní údaje, bla, bla, bla. Ano, přesně. Mm-hmm. A samozrejme, je to ohováranie, je to proste klamstvo, šíri dezinformácie, nie tým, že mám exekúcie, ale ostatnými vecami. Ale toto je opravdu jako dosť hrozný, jako když někomu řekneš ty osobní údaje, všechno o tom člověku, to je trestní prostě. Podnikateľka a majiteľka firmy mi to celkom dosť môže uškodiť na tom, že prídem o zakázky a to by ho potom ešte viac bolelo, tak preto som urobila opatrenia, ktoré som urobila a... Tak si myslím, že ho dorazí táhle ženská. Bez tak si myslím, že pan Jimmy bude v prdeli, protože víceméně, jak vidíme, tak je to tak. Cestou, která je vlastně jako jediná legit, potom už jenom vlastně by se muselo dokázat jako ušlý zisky a tady ty věci, takže si myslím, že to udělala naprosto správně a myslím si, že lidi, se kterým... který s ním mají takovýhle problém, že jim vyhrožuje nebo takhle, takže s tím začnou nakládat podobně. A tak jako vyhrožovat. Nemůže ten člověk, když bude vyhrožovat, když to, tak je to trestný prostě. Dobře. Můžem ti do toho skočit. Co se týká toho vyhrážania, tak nemala jsem v pláně podávat trestné oznámení, až kým mi neprišli videa, keď jsem byla už dnes ráno na kriminálnej policii. Nakoľko mi včera začali hovory. Přátelé, mě je to... Ježišmanko, to je v prdeli. Začali mi hovory chodiť z neznámych čísel, upraveným hlasom, s tým sekunda. OK. Ty krása, tak to je... Ale tohle je síla, jako tohle to jako řešit. Pošlete, prosím vás, srdíčka do chatu pro Katala, jo, děkujem. Pro Adrin. Ne, jako, ale tohle je dost, jako moc toho už. Jako moc toho zasahuje do toho života, jako. Jako tohle už je jako trestní víceméně. Včera byly dvě. Z neznámého čísla s upraveným hlasom, kde mi bylo v jeho mene povedané, že ma zabiju, že si mám stražit děti. Že ich nemám púšťať vonku, pretože pocítim, aké to je, keď matka príde o to najcennejšie, čo má. A takisto, že bude... No, tak tohle kdyby, ty kráso, tohle kdyby měl, tak to bych nepřežil toto. Veľmi kruto znesilňovaná. Ne, je to fakt jako hrozné. Akým si neviem predstaviť. A to len preto, že čo som vraj ja urobila pánovi nemenovanému. Hlas bol v češtine, takže... Dobrý, to nebylo mne. To naštěstí nebylo mne. Ja už som sa lek, že mi to vypadlo. Začalo riešiť ráno, kriminálka na tom pracuje. Mm-hmm. Pracuje na tom, aby vlastne bol zistený pravý hlas toho človeka, takisto telefónne číslo. No a vlastne, keď som bola na tej kriminálke, tak vtedy mi začali chodiť fotky a videa z jeho streamu, kedy mi plno ľudí, aj ľudí z jeho okolia, ktorí ho ešte možno 2 dní dozadu podporovali, mi začali posielať tie videá, že vlastne tam zverejňuje tie údaje, hneď som to tam ukázala. Ne, tohle to je trestný, to co dělá, on se hrabe fakt jako do kriminály. Fakt se jako hrabe do kriminálu. Jako tohle to jako poslouchat, nebo já to teda poslouchám tady, to není normální. Je to trestný čin, je to napadání na to, aby jemu začali písať o mně
aby prostě zase šířil možné dezinformace a... Ne, tohle to už je fakt jako hodně dost zasážené. Bylo odporučené podat trestné oznámení, takže jsem ho podala. Já jsem právě z toho důvodu jsem ti poslal ten záznam taky, protože aby jsi měla nějaký důkaz. Jinak víceméně dva dny zpátky mi napsal pan Kulas, bývalý přítel Šopoholika Del, a napsal právě těmi mu, jako proč tady rozhlašuje, že ho okradli, když to není pravda, a pan co se plácá po ramenou, mu na to odpověděl, že to je marketingový tah a business plan. Business plan, ty vole, business plan, takovýhle člověk, ty vole, to je plány. To je úplně úžasný, úplně super, tyjo. Děláš to moc dobře, plánuj dál, pokračuj v tom, určitě se hrabeš tam, kam půjdeš, ty půjdeš do díry, to ti říkám na rovinu, půjdeš do díry, Jimmyčku. Zkušenost, nepřeju to nikomu, je mi tě pak tady v tom líto, doufám, že to zvládneš a že budeš silná v tom prostě bojovat dál. Jo, tak tohle to taky si myslím. Já jsem se dozvěděl asi 12 hodin zpátky, že něco podobného právě mělo být i vlastně v podobných souvislostech, akorát na to prostě nejsou důkazy. Ta osoba si ty hovory nenahrála, takže vlastně jako to nikdo neřešil, protože prostě neměla pádný jako argumenty, důkazy prostě k tomu jakoby nějak to jako řešit. My tady rozhodně neosučujeme pana Zdeňka z toho, že to udělal on, jo. Ono se neví, kdo to udělal, nebo kdo to dělá. Takže to je normálně musí kůži, fakt jo. Jseš silná, že to zvládáš, že ještě tady potom všem jdeš prostě a veřejně vystoupíš. Ale však to musí mít hodně dobrý sebevědomí ten člověk, když tohleto jde natočit s někým nebo takhle s panem Kopačkou. Myslím, že tato holčina Katalia nebo jak, já to neumím pojmenovat, prostě tiktokerka, omlouvám se, že to tak řeknu, ale všichni jsou na TikToku, tak si myslím, že toto je fajn, aby, že takhle vystupuje, je to pro ní zátěžový, si myslím já. Neskutečný. Ale fakt jako že dobrý. To byl vzkaz pro tebe, pane, co se plácáte po ramenou. Tak, vrátíme se teda k tomu tématu, kdy vlastně jste se začali psát, tam proběhly nějaký teda ty věci a pak vlastně došlo nějak na tu Itálii. Protože to byl moment, kdy já jsem tě začal jako registrovat. No ano, já jsem byla na dovolenke s děťmi, on mi vlastně písal, že má návrh alebo plán, že by sme dali tú Italiu, kľudne môžeš ukázať screenshot z konverzácie, no. Kedy vlastne... Ale ja třeba nechápu, proč sa tohle vytahuje ako na internetu. Jo, ja to chápu, že proste to, ale tohle je na policii, tohle je proste trestní. To, co dělá on, no není normální, přece nebude někdo takhle věřit prostě. Takže asi tak nějak to řeknu. No nicméně, my bychom se tady jako mohli dál koukat na video. Mně to stačí takovýhle záznam. Jo, mohl bych tady být hodiny, trávit časem, ale kousíček stačí, aby jsme to tady poslechli. Myslím, že záznam budete mít dole do popisu zdroj. Já vždycky ty zdroje dávám tam teďkon po každý, a hlavně mý sociální sítě. Takže víceméně, pokud chceš mě sledovat, dej mi like nebo odběr, vy to teda uvidíte v dalším jakoby datumem jiným, samozřejmě asi 1. září, nebo 2. nebo jak to bude. Takže abyste jenom tak věděli, že toto bude prostě vycházet, kdy já už teďko mám nějaký trošku ty videa předtočené, takže asi v září vlastně své finále a budu se těšit na další video, doufám, že se vám bude líbit a zatím ahoj.